It is my great privilege to welcome you here for the dedication of the street on which we stand and on which I live to Ronald Reagan, the 40th President of the United States. Je mi velkou ctí, že vás mohu tady uvítat u příležitosti, kdy my pojmenujeme tuto ulici, kde se nyní nacházíme a kde já také bydlím, po Ronaldu Reaganovi, který byl 40. prezidentem USA. This street is a symbol of the special friendship that the United States shares with the Czech Republic. Tato ulice je symbolem zvláštního přátelství mezi Spojenými státy a Českou republikou. I would like to thank the mayor and Prague 6 for coming up with this truly fitting commemoration to the man who, in so many ways, laid the groundwork for our strong partnership today. Rád bych poděkoval paní starostce a městské čtvrti Praha 6, paní starostce za to, že se sem dostavila a za tuto velice vhodnou oslavu a připomínku muže, který v mnoha směrech položil základy našeho dnešního pevného partnerství. I would also like to thank the Reagan Foundation, General Electric, and Honeywell for making this event possible today. Chci také poděkovat nadaci Ronalda Reagana, General Electric a Honeywell za to, že i za jejich přispění se dnešní akce koná. What history this street has seen? Tato ulice byla věru svědkem dějin. In the 1920s, Otto Petschek, one of the wealthiest industrialists in the Czech Republic, and his family purchased this block that you see behind you. Protože ve 20. letech minulého století Arnold Petschek, který byl jedním z nejúspěšnějších a nejbohatších podnikatelů té doby, zakoupil tu vilu, ten dům pro sebe a pro svoji rodinu. From 1924 to 1930, Mr. Petschek built the magnificent house, which I am now privileged to live in. A v letech 1924 až 1930 to rozbudoval, až z toho vznikl tento nádherný dům, v němž teď má možnost bydlet. Mr. Petschek was only able to live in that house for 4 years before his life was claimed by an unexpected heart attack. Pan Petschek ale bohužel prožil v tomto domě všeho všude 4 roky, protože pak ho neočekávaně zasáhla smrt, neočekávaně dostal srdeční záchvat. 4 years later, Europe saw the tragedy of Munich and the ascendancy of the Nazi regime. O 4 roky později byla Evropa svědkem mnichovské tragédie a vzestupu nacistického režimu. This street saw the Petschek family leave, carrying only suitcases. Tato ulice byla též svědkem toho, jak rodina Petschková odcházela odtud a nesla si pouze kufry. And then the street saw the Nazi general staff come in to occupy this house. A pak zase tato ulice byla svědkem toho, jak sem přišli členové nacistického generálního štábu, aby tento dům zabrali pro sebe. It served as the headquarters of the general staff. Protože toto bylo pak ústředí generálního štábu. In those same years, Mr. Petschek's family sought refuge first in England, then in Canada, then in the United States. A v těch letech zase rodina Petschkova se uchýlila nejprve do Anglie, posléze do Kanady a nakonec do Spojených států. In 1945, the general staff, led by General Toussaint, who lived and worked here, unexpectedly fled the Petschek house in order to respond to General Patton's lightning strike into Czechoslovakia. A zase potom v roce 1945 jsem odtud zase odešel německý generál s celým štábem proto, aby rychle čelil neočekávanému bliskovému úderu ze strany generála Pattona. Not long after that, this street saw the Red Army come in and occupy this house for several weeks.
Nedlouho poté zase tato ulice viděla, jak ji pro sebe zabírá Rudá armáda, která také na několik týdnů obsadila tento dům. Then the Czech military came in. Pak sem přišla česká armáda. Before selling the house to the United States government for $1.5 million in the forgiveness of war debt. A poté prodali tento dům Američanům za to, že dostali za $1,5 milionu a za odpuštění válečného dluhu. And then this street on which we stand saw my predecessor, Ambassador Steinhardt, and his family come down the street, move into the house, and an American presence was established here. A poté zase tato ulice viděla, jak jsem přišel můj předchůdce, ambasador Steinhardt, a tudíž se sem zase vrátila americká přítomnost. And in the 4 decades of communist control that followed, the American flag flew inside this compound and on this street. A během následujících 4 desetiletí komunistické nadvlády tady uvnitř této rezidence, ale pořád vlastně v této ulici vlála americká vlajka. And the street saw Czech dissidents come, walk down the street and enter the house. A ulice také viděla, jak sem chodili čeští disidenti a vstupovali do tohoto domu. Sometimes they were arrested before they could make it through that gate on this street. Někdy ovšem zatkli dřív, než prošli branou. Sometimes they were arrested after they left that gate and walked down this street. Někdy naopak byli zatčeni poté, kdy odtud odcházeli a odcházeli touto ulicí. But nevertheless, they kept coming. Nicméně sem chodili nadále. And then in the 1980s, A pak už v 80. letech the people on this street began to hear of rumblings. Najednou začali lidé tady slyšet různý hluk. Rumblings of a man who dared to call evil evil. Hluk, který vlastně dělal muž, který se odvážil nazvat zlo zlem. Who dared to take on in the proudest tradition of the presidents that had preceded him for 4 decades to take on communist domination and the Soviet Empire. Který měl odvahu, aby navázal na tradici nejlepších prezidentů, kteří ho předcházeli a který se odvážně postavil komunismu a jeho říši. And in 1989, this street saw the celebration of the Sametova Revoluce, and dissidents and all Czechs could then come and go on this street without fear of arrest. A také v 1989 roku tato ulice byla svědkem oslav sametové revoluce a od té doby už disidenti a Češi vůbec mohli tudy chodit a procházet branou, aniž by je někdo zatkl. And now for 20 years this street has seen the dream of President Reagan realized as political freedoms and the economic and market freedoms that they require have flourished in the Czech Republic. A teď už 20 let vlastně tato ulice sleduje, jak se splnil sen prezidenta Reagana a jak Česká republika nabyla svobody a jak vzkvétá svoboda a tím i politická, ekonomická situace. And now my family and I have moved to this street, and the street has seen the son and grandson of Czechoslovak Holocaust survivors move into the house and once again demonstrate the American saying, we have a saying in the United States, only in America. Pak zase tato ulice nakonec viděla, jak jsem se sem nastěhoval já a vlastně se mnou vnuk tedy a pravnuci těch, kteří přežili holokaust a vlastně tím si můžeme připomenout i jednorčení, které známe jenom v Americe. But that doesn't mean only in America the physical place. Že pro Ameriku že to není jenom místo, není jenom fyzickým místem. It means only in America the idea of America. V Americe to znamená samotnou americkou ideu. So you see, this dream is one that now, thanks to the leadership of President Reagan, has spread throughout the world. Teď vidíme, jak se tento sen uskutečňuje po celém světě díky vedení, kterému dal na začátku prezident Reagan. And today we will add a new chapter to that dream.
A dnes se dopíšeme k tomuto snu další kapitolu. And we will coin a new saying today. A dnes se budeme razit další rčení. We will say only on Ronald Reagan Street. Budeme říkat jenom v ulici Ronalda Reagana. Děkuji vám moc krát.